Ahoj, já jsem Martin Štekl a rád bych mluvil o něčem, o čem mám pocit, že se mluví strašně málo. A nebo naopak se o tom mluví strašně hodně, ale vždycky v nějakém jakoby pnutí. A to je typicky nějaký kontakt vlastně buď s produkťákem, nebo s nějakým zákazníkem, s kýmkoliv, kdo vlastně po nás, po vývojářích, chce nějakou práci vlastně udělat. Produkťák z mýho pohledu v tom kontextu, o čem tady chci mluvit, není vysloveně produkťák jako role v nějakém týmu, ale může to být fakt přímo ten koncový zákazník, pokud děláte třeba jako ičař přímo pro někoho koncovýho. Prostě je to někdo, kdo má nějakou představu o něčem, co by chtěl udělat, typicky nějaký produkt, ať už je to e-shop, ať už je to jenom nějaký blogísek. No a ten produkt vlastně může být typicky nějaký asi naprogramovaný systém. Bude to nějaká webovka. Ale bude to opravdu vždycky jenom webovka? Je to, nebo je ten produkt jenom ta webovka? Na větších nějakých projektech, ve kterých jsem se účastnil, nebo teďka, kde pracuju, tak ten produkt bývá většinou nějakým způsobem komplexnější. Obzvlášť pro toho koncového zákazníka. Nemusí to být jenom ten naprogramovaný systém, ale je to nějaký komplexní systém něčeho, co jsou nějaké služby, který my jako třeba firma poskytujeme vlastně těm našim zákazníkům. Jsou to třeba nějaký procesy, jak s nima komunikujeme, jak jim poskytujeme nějaký support. A samozřejmě jsou tam i ty systémy, které programujeme. A důležité je, že takovýhle produkt nikdy není hotový, obzvlášť když je také komplexní a jsou tam i nějaký mezilidský vztahy a nějaký procesy. U toho vývoje je důležitý, že ten zákazník nikdy neví vlastně, co chce. Ať už ten produkt vlastně obsahuje cokoliv. Nicméně má nějakou podle něj jasnou, ale většinou je to nejasná představa vlastně, co by vlastně potřeboval. Chci prostě systém, který mi třeba tady prostě zpracovává nějaký účetnictví, nebo ve kterém si eviduju nějaký zakázky. Tak jako z pohledu vývojáře chceme prostě jasný zadání, abych věděl jasně, co vlastně od něj chci, co on chce ode mě, a abych to prostě naprogramoval, abych to měl, ideálně jsem si to navrhnul, a měl to vlastně ideálně udělaný tak, jak on chce, aby to bylo performance a tak. Takže já to naprogramuju na míru podle toho jasného zadání, který jsme si nějak jako určili, který já jsem donutil toho vlastně produkťáka, v tu chvíli, když to byl ten zákazník, aby mě dal. Jenomže já zjistím, po té, co to naprogramuju, že tam ne úplně všechno vlastně bylo v tom prvním nejasným zadání, vlastně vydefinovaný. Takže on mi dostanu nějaký feedback a teďka zjišťuju, co všechno vlastně musím upravit. Z pohledu toho produkťáka, toho zákazníka je to minimální změna, teď vlastně co na tom je. Jenomže já jsem si navrhnul přesně na míru, jak to má vlastně fungovat. Vydefinoval jsem si tam ty datové struktury, ty všechny technologie, přes co to má vlastně fungovat. No tak jako si změním zadání na základě jeho potřeb. No a jsem trošku nasranej, protože prostě musím vlastně kompletně všechno přepsat, protože vlastně ta jedna drobná drobnost mění prostě a musím rozebrat celý traktor, že jo. No. Tady to je něco, s čím jsem se strašně jako často setkal a není na tom potřeba měnit ani tak moc, jenom takový drobnosti, ono často se to dá vyčíst i třeba z Agileu, který dneska bývá moderní, a to je to, že to naprogramuju v uvozovkách na prase. Prostě dostanu zadání a naprogramuju to fakt v uvozovkách na prase. A tím nemyslím, že to naprogramuju do jednoho skriptu jak nějaký špagety, ale že odpustím si třeba nějaký testy, odpustím si nějakou hlubokou analýzu, nějaký overengineering, nějaký edge casey a prostě pokusím se dodat co nejméně té funkcionality fakt na poprvý. Protože proč ne? Zákazník bude spokojený, mu to bude fungovat, zjistí třeba, co mu tam nefunguje a jak by to chtěl upravit líp a já jsem nenaprogramoval hromadu kódu, který pak musím zahodit, nemusím být tolik nasranej. A když on si změní to zadání, tak to jenom prostě drobně upravím. A můžu u toho prostě si dát, že to bude trvat teda díl, můžu si už to zrefaktorovat a dotáhnout to vlastně tam, kam chci. Což je za mě taková ta tenká hranice, kde se často střetáváme, obzvlášť tady ten druhý bod, u kterého jsem se jako přemýšlením zasekával asi poslední týden minimálně. Produkťák prostě něco chce a tomu zákazníkovi je fakt jedno, jestli to bude naprasený, jestli to bude geniálně vydefinovaný, ale jde mu o to, aby měl ten výsledek co nejdřív. A je mu i jedno, jestli něco budete dělat ručně, nějaký exporty třeba z databáze, pokud to bude malá tabulka o 10 záznamek, nemusí na to být nějaký cron, nemusí na to být skript,
můžete si to vytáhnout jedním akorát někde uloženým na nějaký Confluence, třeba SQLkem, a tak je to poslat mailem. Proč ne? Protože to je ten produkt pro toho zákazníka. On dostane nějakým způsobem to, co chce za výsledek. No a pokud zjistíte, že prostě to není už jenom 10 záznamů, ale je jich třeba 1000, tak mu řeknete, že už by to stálo možná za to, jako to upravit. A můžete to zakamuflovat klidně, že prostě jako je tam potřeba to upravit, protože už těch záznamů je víc. Tak ten proces a upraví se to. Můžete si to dopsat. A také postupně se to vlastně může iterovat. Tady to je za mě jeden z těch důležitých bodů. V celém tomhle, v celé této prezentaci asi. Třetí bod, u kterého se rád zastavím, tak je analýza. A myslím, že na WebExpu byla krásná přednáška o tom, že analýza je vlastně k hovnu. A ono, ta analýza vlastně o čem je? Ona je jenom o tom poslechnout si, co ten zákazník, popřípadě ten produkták po nás vlastně jako chce, a pak se to musíme nějak navrhnout. Tak jako, proč raději nevěnovat ten čas tomu návrhu, fakt tomu technickému, co tam jak jako udělat, jak to bude spolu komunikovat, a nemyslím tím nějaký over engineering, jít do nějakých fakt těch edge caseů. Zase berme to druhého bodu. Berme jenom to nejnutnější minimum, ale navrhnout si to líp, než to analyzovat zbytečně. Z té analýzy stejně nic pravděpodobně cloudního nevypadne. Ale je potřeba si dát trošku pozor na over-engineering. Ono to už je přesně to, o čem jsem mluvil. Detailně až do extrému prostě navrhujeme. Rozpadáme na tak malý části, až je to téměř směšný, dejme tomu třída, služba, která bude sčítat dvě čísla. Obrovský fakt dotazy, jako co by, kdyby náhodou prostě tady chtěl ježek s babičkou medvědicí nakupovat. A zrovna byl úplněk a ještě k tomu padaly hvězdy. To prostě často není potřeba řešit. To řeší strašně málo procent těch aplikací. No ale over-engineering může být opravdu použitelný v některých případech. Typicky, když fakt budete dělat s nějakýma penězma, když budete dělat něco s financema, pro účetnictví, Honza by mohl asi vyprávět, tak tam se fakt vyplatí napsat si to téměř do detailu. Co metoda, to fakt jeden řádek kódu. Jít do důsledku, pokud se vám to vyplatí, pokud chcete mít fakt jistotu a stabilitu v tom, že tam není ten problém, nebo když byte se tam objevil, tak se to dá dobře otestovat. Ale většinou over-engineering fakt nedává smysl. V nějakých, podle mě, 99 a víc procentech. Už jsem to trošku nakous a důležitý je, aby i my jako vývojáři, ať už jsme v týmu, nebo ať už jsme sami, tak aby jsme nějakým způsobem vyvíjeli pořád stejně. Protože nefunguje takový to, hele, kluci, teďka máknem, prostě pak jako už bude trošku volnějš. Tomu se nedá věřit. A je důležitý to z naší strany říkat těm produkťákům, a oni si to musí uvědomovat, a znám už nějaký, kteří si to uvědomujou. Že prostě, když se teďka mákne, tak se bude pořád myslet a příště se dá máknout zase o kus víc, prostě, jo? Protože se posouvá nějaká pomyslná hranice toho, co vlastně se dá v tom týmu za nějaký ten sprint, za nějaký to časový období prostě stihnout. Znáte to, že se tam smějete? OK. Tady to je strašně důležitý, protože při té konzistentní rychlosti je možný i mnohem lépe plánovat vlastně i pro toho produkťáka, když ho máte u sebe v týmu, že může říct, hele, tady to prostě sežere tolik času, tak za tak dlouho to máme. A nebude to takový to, hele, možná bychom to stihli za tak, ale pokud se tam prostě něco vysere, tak to bude ještě za tak dlouho. Když ta rychlost bude konzistentní a bude se na ní dát spolehnout, tak pro většinu zákazníků je lepší, že se můžou spolehnout na něco, a to většinou pro ně je důležitý i ten čas, že i když je to třeba o 2 týdny později, tak to nemusí být nutně ten problém, když to bude fungovat tak, jak on si představuje. Což bývá většinou to, že to funguje a nejsou tam bugy, nebo je jich tam minimum, a ne zásadních. S čím souvisí nějaký i psaní testů. Matěj o tom mluvil hezky v tom ohledu, že prostě psaní testů, i když nejsou od začátku, je nějaký kontinuální proces, nebudu do toho zacházet do hloubky, mluvil o tom on. A pak je dobrý vydefinovat se aspoň deployment proces. I kdyby to mělo být manuální nahrávání těch souborů přes FTPko, je dobrý minimálně si napsat nějaký checklist toho, co se musí během toho deploye udělat. Nemusí to být hnedka z té první verzi nějaký nástroj, nějaký skript, nemusí to běhat přes nějaký dokry. Klidně to může na tom FTPku běžet, ale mějte aspoň ten checklist, ať na nic nezapomenete, protože zase budete vědět, jak dlouho vám ten deployment trvá. Nemusíte mít nervy s tím, že by se to někde něco podělalo. No a později, až budete chtít si napsat nějaký ten skript, tak přesně máte seznam toho, co je potřeba naimplementovat, takže vlastně už máte připravený zadání do jisté míry.
to za mě souvisí s tím, aby se nám jako vývojářům poměrně dobře vyvíjelo. O refaktoringu mluvil taky Matěj, ale odbourává hlavně ten technický dluh, aspoň co já s ním mám zkušenost. Ale je potřeba zase si dát bacha na to, aby ten produkt byl stabilní. Což souvisí s tím, že neotevřeme si refaktoringem nějaký bugy. K tomu se hodí ty automatizované testy, pokud možno, když se objeví bug, tak psaní i regresních testů, protože dejme tomu, že máme aspoň checklist na nějaký user testy, otestujeme si tu aplikaci, funguje naprosto standardně, ale nějaký edge case, který tam byl dřív, my něco zrefaktorujeme, odstraníme přesně nějaký ten kód, který mu jsme nerozuměli a říkali jsme si, ten je tam k ničemu, tak můžeme znova tam tu chybu zavíst. Ty regresní testy na ty chyby, které se v minulosti objevily, jsou v tomhle směru fakt důležitý. A na co je další, potřeba si dávat pozor, tak je ta zpětná kompatibilita. Když něco upravuju, můžu změnit někde něco, co nepoužívám třeba přímo já. Je to třeba nějaký moje API, ale je to API, který využívá nějaký jiný tým v rámci firmy, nějaká jiná součást celého toho produktu, který já dodávám tomu zákazníkovi, a tam se něco rozbije. A nemůže za to ten druhý tým prakticky, že si to nezměnili. Můžu za to já, protože já jsem udělal nějakou změnu, která nebyla zpětně kompatibilní. A pro toho zákazníka my jako firma zase vypadáme jako trotlové, protože prostě ten produkt z jeho pohledu nefunguje. A je jedno, jestli na to mám přímý dopad já nebo ne. Na to je potřeba si za mě dávat velký bacha a dáš si k tomu používat různý návrhový vzory. A není to tolik práce navíc. Obzvlášť, když tu s tou zpětnou kompatibilitou nějak začnete počítat, není tam nic na tom složitýho. A předposlední bod, o kterém chci mluvit, tak je nějaká automatizace. To je přesně to třeba pouštění těch testů. Jo? No a jenom, že kde já to mám, nebo ten deployment, kde já ho mám vlastně jako nastavit. No asi nejlíp jako až tehdy, kdy mě to prostě začne srát. Ne dřív. Prostě pokud dělám deploy ručně jednou za měsíc, tak mě to asi trápit jako nemusí, že ho prostě na to FTPko s tím strávím těch 10 minut jednou měsíčně. Pokud už to dělám třeba na 10 projektech, tak už to může být zajímavý pro mě. Pokud ale dělám jenom na jednom produktu, a tak jako jednou za měsíc mě to fakt neštve. Když to dělám každý den ten deployment, tak už by mě to začalo srát. V tu chvíli bych teprve tady to šel automatizovat. Nemá smysl to vyvíjet dřív. No a proč vůbec automatizovat? No přesně, aby mě tady to nesralo, abych já se mohl věnovat jako těm věcem, které jsou jako v business logice někde, který chce, aby ten produkt uměl. Ten produkťák to po mně chce, zákazník to po nás chce. Přece jako nebudu trávit čas tím, že budu dělat ruční opičí práci, kterou za mě můžu udělat skript. No a co teda jako automatizovat? Určitě testy, určitě deployment, prakticky cokoliv, co je nějaká monotónní práce. Může to být, Vojta, když teďka ukazoval tu knihovnu, psaní nějakých velkých entit. Můžou se tady ty věci dát generovat, Nete třeba generuje DI kontejner, Doctrina generuje nějaký proxy klasy, v Nete je PHP generátor, dá se využít k tomu, aby se tady ty věci daly automatizovat. Je to hodně šikovný a ušetří to dost času. A poslední, za mě druhý z těch nejdůležitějších bodů, je zodpovědnost a důvěra vlastně v rámci celého toho týmu, toho produkťáka a toho vývojáře, nebo toho vývojářského týmu. Ta důvěra a ta zodpovědnost musí být naprosto absolutní, nebo téměř absolutní, prostě to tam musí fungovat. A já musím teda věřit produkťákovi, že když on řekne, hele, vím, že tam může vzniknout tady ten problém, ale teďka ho prostě neřešíme, protože můžeme to dodělat později, tak mu musím prostě věřit, že on ví, co dělá, a že on, aby se ten problém nevyskytoval víc, než je zdrávo, tak si to zařadí do toho vývojového cyklu dostatečně včas. A v tom já mu prostě budu věřit. Můžu to challengeovat, můžu nějakým způsobem se ho ptát a jako fakt a tak dál, ale poslední slovo má on. Stejně tak on musí věřit mně, nebo nám jako týmu. Když mi řekneme, hele, je tam fakt průser, musíme vyřešit tohle, tak on nám musí věřit. Stejně tak, když tam bude nějaký technický dluh, který prostě nás tam blokuje. Musí nám v tomhle tom věřit. A aby to fungovalo, tak prostě toho, tady těch vztahů vzájemně nesmíme prostě využívat. To je apel, si myslím, tak nějak na nás, na všechny jako vývojáře, protože jsem se v minulosti hodně často setkal s tím, že i sám jsem přistupoval tady k těm věcem prostě ne, já jsem vlastně ten, co má pravdu, teď prostě to je potřeba vyřešit. Prostě je tam technický dluh, který mi tam prostě jako sere. Ale na to je potřeba se trošku povzníst,
Protože jako i ten technický dluh nevyřešíme prostě ze dne na den a sežere to hromadu času a jak říkal Matěj, tu naší práci většinou neplatíme my sami. No a pokud budeme tu důvěru prostě využívat, tak jak je potřeba, tak prostě si můžeme věřit a ten produkt prostě bude růst a bude jako se vyvíjet tím tempem, jakým potřebuje. Nebudeme trávit čas nad kódem, který nemusíme programovat a vyvíjet. A naopak budeme mít i třeba prostor na to dělat ty věci technického rázu, protože přesně negenerujeme kód, který se není potřeba používat. Abych jenom nemluvil o nějakých věcech jako bez kontextu, tak teďka děláme ve firmě Bileto a sepsal jsem si, co teďka jsme za poslední, prakticky od ledna, co tam jsem, tak to jsme tak nějak všechno stihli. Když jsem si to sepisoval, tak jsem zjistil, že toho je víc, než co jsem si myslel. Zavedli jsme tam hromadu automatických testování, vyházeli jsme hromadu technického dluhu, převedli jsme nějaké věci technicky z jedné na druhou, zjednodušili, připravili jsme se na PHP 7. Je to hromada technických věcí, které jsme za nějakých 11 sprintů zvládli si připravit a udělat. A to s měnícím se týmem a i s vývojem toho produktu, kde tam mám nějakých 30 velkých opravdu produktových změn, nějakých epiků. A to na celém tom produktu pracuje, dejme tomu, 12 lidí. Je to poměrně teda velký tým, ale to, co tady vypisuju, ty body, tak to je čistě za backend, který je nějakých 4 lidi. A tady to se stihlo ve 4 lidech za nějakých 5 měsíců. Nesplňujeme úplně všechno, o čem jsem tady mluvil. V mnoha ohledech tam máme sami ještě mezery. Ale to je i to, že tady ten vývojový proces a tady ten přístup produkťáka k nám, my k němu, je postupný. Když přijde nový produkťák, tak se to většinou zase bude nějakým způsobem učit a budeme si zase k sobě hledat cestu, stejně tak, když přijde nový vývojář. Pořád se v tom zlepšujeme a jde to zvládat takovýmhle způsobem. A já se zeptám tady, jestli máte nějaké otázky. Don't eat the help. Jsou nějaké otázky na slidu? No, tak dobře, tak já děkuju. No? Jak jsi říkal zpětná kompatibilita, protože už to nechměl Luizo, jak to zrušilo? Tak určitě adaptér například, nebo bridge. To jsou typický návrhový vzory, který ti tady to zajistějí. Adaptér ti mapuje, mluvil jsem o tom a tuším, že dvě po soboty zpět. Podobně se dá použít i dekorátor. Takový ty strukturální základní návrhový vzory. Není na nich nic složitýho, je to jenom to, že vezmeš jedno API a převoláváš to druhý. Jediné, co na tom může být občas složitý, tak je to, že nemáš přímý přístup k té původní implementaci. Typicky já jsem třeba dělal adaptér na Falcon DI container, Falcon psaný v C-čku. Tam to bylo trošku složitější koukat do toho C-čka, aby člověk věděl, co tam vlastně funguje a jak to teda vlastně namapovat na to volání u toho NetDI. A tím jsem zajistil to, že prostě se zase celá ta aplikace nerozbila, podobně jak mluvil Vojta o tom refaktoringu. Postupně jsme to vykopali. Není náhodou Falcon psaný v Zephyru a pak kompilovaný do C-čka? Dvojka ano. Jednička to je přímo v C-čku? To je tak, když zůstaneš zaseklej na nějaký verzi frameworku. Takže i updateuj ty frameworky, to jsem tam možná mohl taky nějakou zmínit. Aktuální nástroje jsou taky docela důležitý. Ještě někdo? Nějaký dotaz? Tak děkuju.